Při vysvětlení hydraulických okruhů jsme se dostali už k samotnému dotykovému monitoru nazývanému AFS 700. Tento monitor je barevný, plně dotykový, umožňuje zobrazovat obraz až ze třech kamer a slouží k nastavování jednotlivých funkcí traktoru, jejich sledování, ale také jako ISOBAS monitor a nebo také jakoby monitor, který ovládá plné satelitní řízení. Ten monitor má nastavovací sekci, kde si můžu navrhnout a nastavit, udělat si rozvrh jednotlivých položek, které chci zobrazovat v těchto provozních obrazovkách, kterých v monitoru je až 6. A na tyto provozní obrazovky já si můžu umístit velmi libovolně přímo všechny funkce, které chci sledovat, včetně třeba satelitního řízení, tak jako vidím tady. Pokud stisknu toto tlačítko ISOBAS monitoru, tak můžu pomocí ISOBAS standardu přímo z tohoto monitoru ovládat pracovní stroj, který mám agregovaný za traktorem a připojený pomocí ISOBAS zásuvky. Pokud si toto ovládání aktivuji, tak si můžu jednotlivým tlačítkům na páce multikontroler, na joysticku nebo třeba páčkám, které standardně slouží pro ovládání hydraulických okruhů, tak si můžu přiřadit jednotlivé funkce ovládání pracovního stroje.